Dobrý den, mé jméno je Pavel Sedláček a jsem z projektu Zdravý panelák. Dnes vám ukážeme, jak a proč čistíme potrubí, které slouží k odvětrávání kuchyní, koupelen a toalet v panelových domech. V potrubí se téměř vždy ukrývá souvislá vrstva nečistot, která tvoří vynikající palivo v případě požáru. Také se v ní vyskytují různé druhy virů, plísní a bakterií, které mají přímý vliv na zdraví obyvatel domu. Znečištění má často vliv na různé alergie nebo astma, a to především u malých dětí, které jsou na čistotu citlivější. Odvětrávací potrubí čistíme pouze ze střechy, abychom nenarušili běžný chod domácností. Pokud vás zajímá, kolik by stálo čištění ve vašem domě, můžete vyzkoušet online kalkulačku na našem webu. V prvním kroku demontujeme vyústění šachet pro vytvoření přístupu do jednotlivých potrubí. Před samotným čištěním provádíme kamerovou inspekci, abychom zjistili celkový stav a míru znečištění vzduchotechniky. Zjistíme tím také průchodnost potrubí a zkontrolujeme, že nám nic nepoškodí naši čistící techniku. Před čištěním odebereme vzorek nečistot, který pošleme do laboratoře na vyhodnocení. Přibližně do 8 dnů pak od nás dostanete protokol, ve kterém je detailně popsáno mikrobiologické složení prachu, který se v potrubí nacházel. Jedná se o nadstandardní službu, kterou poskytujeme zdarma. Pro efektivní čištění potrubí využíváme suchou metodu, tedy kartáč s rotačním pohonem. Často se nás ptáte na to, jak kartáč čistí hranatý průřez. Snadno. Štětiny kartáče jsou delší než velikost potrubí, ty se tak snadno zlomí v rozích a krásně je vymetou. V některých případech využíváme také moderní technologii tzv. Bičíků s tlakovým vzduchem. Veškeré nečistoty současně odsáváme přes náš odtahový ventilátor do filtru, abychom zabránili znečištění střechy a okolního ovzduší. Po vyčištění a odsátí nečistot opět kontrolujeme potrubí kamerou, abychom ověřili kvalitu čistoty. Videozáznamy z potrubí před i po čištění budete mít samozřejmě k dispozici. Jako poslední krok před zpětnou montáží vyústění přichází na řadu dezinfekce. Využíváme zdravotně nezávadnou dezinfekci bez zápachu. Pomocí tlakové nádoby a trysky ji aplikujeme do celého rozsahu vyčištěného potrubí. Dezinfekce ulpí na povrchu a účinkuje po dobu následujících 4 týdnů. Čištěním a dezinfekcí jsme se zbavili vrstvy nečistot. Zamezili jsme šíření případného požáru do dalších částí domu a vyvarovali jsme se různým zdravotním potížím. Podle zpětné vazby od našich spokojených zákazníků dochází také ke snížení prašnosti v koupelnách a k menšímu přenosu pachů z jiných bytů. Po dokončení prací od nás obdržíte předávací protokol, certifikát se samolepkou a videozáznamy z každého potrubí před i po čištění. Online kalkulačku a více informací o našich službách najdete na webu zdravípanelák.cz. Mějte i vy zdravý panelák.